Dobrý den, vítejte u 5. dílu podcastu Strom života. Dnes je mým vzácným hostem Tereska Pospíšilová, která je moje kamarádka dlouholetá, můj velmi blízký člověk a jeden z nejvíc inspirativních a nejšťastnějších lidí, které znám. Tak tě vítám a děkuji, že jsi přijala pozvání. Ahoj, já moc děkuji za pozvání. A já možná hned na začátek prozradím, proč jsem si tě pozvala. Pro mě to bylo trošku takový váhání, jak to uchopit, protože Tereska prožila velmi těžkou nemoc. To, čeho se všichni jako rodiče možná nejvíc bojíme, že se stane, že naše dítě potká těžko vyléčitelná nebo nevyléčitelná nemoc. A u tebe to byla rakovina. Ty teď v téhle chvíli jsi krásná, dospělá, úspěšná, šťastná žena, ale kdysi dávno si byla 10letá holčička, kterou potkala rakovina. A mně ten tvůj příběh právě přijde velmi inspirativní v tom, že mám pocit, že tě to nepoznamenalo nějak ve zlým, ale naopak mám pocit, že jsi jeden z lidí, který osobně znám, který žije úplně nejbohatší, nejživější, nejšťastnější život. A tak bych se tě moc chtěla zeptat na to, jaký to bylo pro tebe tehdy a pak se třeba dostaneme k tomu, jaký je to pro tebe teď. Tak pověz, jaký to bylo, když ti bylo těch 10 a přišla ti do života tahleta nemoc? Zaprvé bych ráda řekla, že je hezky slyšet takhle blízkýho člověka o mě takhle mluvit. Že vlastně běžně si tyhle věci neříkáme. Možná bychom měli si častěji říkat, hele, říkejte svým blízkým lidem hezký věci. Tak, moc děkuju, Kristýnko. No, když mi bylo 10, tak jsem se vlastně, jeden den jsem se probudila, nemohla jsem chodit, otekla mi noha a byl to vlastně pro velmi aktivní dítě najednou takový dost divný pocit a z začátku se nevědělo, co to je. A potom teda jsme nějakou sérii vyšetření a za prostě několik měsíců a návštěv lékařů jsme zjistili teda, co to je. Bylo to takový jako divný určitě, zvláštní pocit. Pro mě, jakožto pro dítě, si myslím, že to nebylo tak hrozný, jak pro moje rodiče. Protože já jsem byla fakt malý 10letý dítě, který prostě přišlo do nemocnice a já jsem to ve své hlavě měla nastavený tak, že prostě jdu do nemocnice, tam jsou doktoři a ti mě vyléčí. Takže pro mě ani slovo právě jako rakovina nebo prostě, že to může být něco takhle závažného, si myslím, že jsem to ani jako nevěděla ze začátku. Vlastně zpětně ani nevím, jestli někdy v té době mi někdo řekl, jako, že to je rakovina a vůbec jsem nevěděla, že to je nemoc, na kterou se může umřít a jak to může být závažný, takže já jsem to určitě neprožívala tak hrozně nebo tak náročně jako moji rodiče. Pro ty to určitě muselo být jako hrozný, to si vůbec nedokážu představit. Mluvili jste potom někdy spolu s rodičema o tom, jaký to pro ně bylo? Ne. U nás je to jako pořád vlastně bych řekla docela tabu téma, no. Že vlastně naši to berou tak, že už je to dávno, tato kapitola prostě se uzavřela, dopadlo to dobře a prostě to bylo a jako už se o tom jako nebavíme, no. Což je to vlastně trošku zvláštní, protože teďka toto téma je kolem mě jako hodně, protože dělám v různých projektech a znova to vlastně jako vytahuju na povrch, ale s našima se o tom nebavíme, no. Ty říkáš, že vlastně jsi v tu chvíli neuvědomovala, že je to něco, co může být smrtelný, že opravdu ti jde o život. Jaký to pro tebe je dneska, když si vlastně uvědomíš, že jsi tady nemusela bejt? No, jako dost drsný vlastně. Nebo jako mě to došlo jako potom, že jo, v průběhu toho dospívání, jak ti to jako dojde a z těch reakcí asi okolí a tak určitě je to něco, nad čím se člověk pozastaví a řekne si jako, že aha, fakt díky, vlastně mám tady jako druhou šanci a myslím si, že to je přesně to, proč žiju takhle šťastný a vlastně nádherný život, protože v nějaký moment si to fakt člověk uvědomí, že tady nemusel být a že má vlastně novou šanci si to tady prožít, no. A určitě se mi změnil jako brutálně žebříček hodnot a neřešíš prostě nějakou malichernosti a snažíš se fakt žít, no. Jaký teď máš žebříček hodnot? Tak určitě vím, že zdraví je fakt to nejdůležitější.
že to není prostě klišé a když to zdraví nemáš, tak prostě to je fakt blbý, no. Takže zdraví je nejvíc a fakt si ho važme, protože když to zdraví nemáme, tak je to blbý. Já jsem už v úvodu naznačila, že ty žiješ hodně aktivním životem a já musím říct, že na tebe často myslím, když se mi třeba v životě něco nedaří nebo mám pocit, že je toho na mě moc nebo že ty moje podmínky nebo okolnosti nejsou nějak příznivý, tak si vždycky vzpomenu na tebe, která žiješ naprosto plnohodnotný, jako fakt plnej, nádherný život, ačkoliv ta rakovina na tvým těle zanechala dost výraznou stopu, že si musela projít velkou obětí, nebo z mýho pohledu to tak je. A to je to, že jsi vlastně přišla o nohu. A ačkoliv teda žiješ bez nohy, tak chodíš po dvou a žiješ velmi aktivně a tančíš v souboru folklorním a lezeš po horách a plaveš a lyžuješ a já nevím, co všechno děláš. Jaký to vlastně pro tebe je uvědomit si, že se postavila i bez nohy vlastně na nohy dvě a žiješ? Uvědomuješ si, jak moc inspirativní a úžasný to vlastně je? Vlastně moc ne. Jakože mně přijde, tím, že je to vlastně moje součást už takhle, že si takhle bez té nohy žiju už vlastně 20 let, tak mně to přijde tak automaticky a tak samozřejmě, že se nad tím jako často nepozastavuju. A potom vlastně slyším od okolí, od nějakých jako svých blízkých nebo i právě od lidí třeba, co mě poznají, a vůbec to jako neví a pak se to jako dozví a přesně začnou říkat tyhle věci, jako že jsem hrozně inspirativní a hustá, že nikoho takového neznají, tak si říkám, co to mluví o mě, jako, že už jsem se s tím tak zžila, že mi to přijde jako naprosto samozřejmý a vůbec se nad tím jako nepozastavuju, no. Jako někdy se mi stane, že jako zapomenu na to, že tu nohu nemám, ač to zní jako fakt divně, že vlastně kolikrát jdu do věcí fakt po hlavě a vůbec si jako neuvědomím, že by mě to, že tu nohu nemám, mohlo nějak jako zastavit nebo omezit, no. Jakože snažím se tím nenechat se omezovat a prostě žít, jak kdybych ty nohy prostě dvě měla, no. Protože vlastně mám, že... A to je to, co mi přijde skvělý, že vlastně člověk nezůstane v tom, tak teď tady mám nějaké jako omezení, ale že vlastně hledáš cesty, jak žít, aniž by se to nějak projevovalo, aniž by tě to vlastně omezovalo. A měla jsi někdy přece jenom v životě třeba chvíli, kdy jsi se jako říkala, že tě to štve, že to takhle je? Určitě jo. Snažím se tomu jako nedávat moc pozornost, ale jsou chvíle, kdy si to jako uvědomuji, že mě to omezuje, třeba když jsme u moře a já jsem jako závislá na někom, kdo mě do toho moře dostane, protože nemůžu s tou protézou jít do vody, nemůžu se prostě romanticky procházet a nechávat si ošplouchávat nohy mořem. No, nebo v nějakých jako víc fyzicky náročných situacích, nebo hrozně bych chtěla třeba zkusit surfovat, což taky jako bez té protézy do vody vlastně nejde. Takže v tomhle mě to jakoby omezuje, ale ve výsledku jsou to tak malicherné věci, že vlastně se tím jako moc nezabývám, no, nebo že je to jako takhle v pohodě. Jednu situaci, kdy jsem fakt byla jako naštvaná a smutná z toho, tak to bylo, když jsem hrála fotbal se svýma sestřenkama a s bráchou a to jsem měla ještě jiný typ protézy, takže nedržela tak pevně na té noze, jak třeba teď a kopla jsem do toho balónu a ta noha mi jako vyletěla, ale ona byla přichycená silonkou, takže vlastně zůstala jako na té noze viset, ale už nebyla pevně jako na tom lůžku prostě připevněná, takže jsem pak spadla a koncem toho pahýlu jsem se narazila do té protézy a to teda jako neskutečně bolelo, bylo to fakt strašný, pak mi ta noha opuchla, nemohla jsem chodit a vím, že naši kvůli tomu tenkrát nešli do kina. A mě to jako hrozně vadilo, že v ten moment jsem si řekla, že furt se všechno řídí jako podle mě, že vlastně jako kvůli mě se musí omezovat i ti rodiče, nemůžou jít ani do toho kina a tak. Tak to byl takový moment jako silný, který si pamatuju doteď, že to jsem byla fakt jako naštvaná, že
Že vlastně jako omezuju ty ostatní, no. Co ti pomohlo to překonat a jít dál? Trvalo to dlouho, nebo si nad tím nějak mávla rukou potom? Asi vlastně to netrvalo moc dlouho. Jakože v ten moment jsem byla fakt naštvaná a to jsem si jako vybrečela a pak už to asi zase přišlo a tak. A naši prostě jsou úplně skvělí, takže ti to vůbec jako nebrali takhle, že samozřejmě ti říkali, že v pohodě prostě, tak půjdeme zítra do toho kina, prostě, když jako o nic nejde a to, no, takže určitě i ta podpora těch rodičů, no, a celé té rodiny, že jsou prostě v tomhle skvělí a berou to úplně prostě jako taky už v pohodě, že, nebo tak automaticky, že jasně, že jsme tady pro sebe a když prostě se mi něco stane, tak půjdu do kina zítra, ne dnes, no. Když si spolu občas povídáme o tvých vztazích v rodině, tak já vždycky žasnu nad tím, jak krásně držíte při sobě, jak jste opravdu rodina, kde je spoustu lásky a vzájemný zájem o sebe. Máš pocit, že ta tvoje nemoc to nějakým způsobem ovlivnila? Myslím si, že jo. A hlavně to naše jádro rodiny, moji rodiče a brácha, že jsme se více semkli, ale určitě to ovlivnilo i vztahy s tetou, se strejdou, z obou stran a se sestřenkama a s babičkama a s dědama, že jsme prostě fakt drželi při sobě a jako vzájemně nebo oni mě a naše určitě jako víc podporovali a častěji jsme se potom i navštěvovali a tak. A vlastně máme jako skvělý vztahy fakt doteď, no. Že si myslím, že nás to hodně semklo, protože taková zkušenost přesně si myslím, že může rodiny buď rozvrátit, protože to prostě ti lidi neustojí, anebo naopak mnohem víc semknout a to si myslím, že přesně se stalo u nás, no. Pojďme se ještě vrátit do toho momentu, kdy ti bylo těch 10 let a teď ses měla dozvědět, že přijdeš o nohu. Pamatuješ si to? Mohla bys nám říct, jaký to vlastně tehdy bylo? Jako, to je přece jenom docela neobvyklá zpráva. A jak jsi s tím naložila tehdy jako dítě? No, tak to si taky pamatuju úplně přesně. Já jsem se léčila v Praze v Motole a to jsem byla zrovna doma a hlídala mě babička a naši si měli jet vyslechnout do doktorů právě nějaký ten rozsudek. Takže jeli sami do Prahy a pak další den, když se vrátili, tak mamka za mnou šla do postele ráno a já jsem mi vykládala děj nějakého seriálu, na který jsme se spolu dívali a ona ho ten den předtím neviděla, protože byla pryč. Tak jsem jí to vyprávěla a přišel taťka a klekl si k nám, k té posteli a začal jako, no, tak jsme byli včera v té Praze a tam nám teda říkali, jak to bude a mluvil takhle úplně prostě běžně, jak kdyby mi taky vykládal, co se dělo v seriálu a říkal, že se teda dozvěděli, že mi tu nohu musí vzít a že mi tady takhle uříznou prostě pod kolenem, protože jinak to jako nejde a že jsou ty protézy a že prostě pak mi udělají nohu a budu normálně chodit a všechno bude jako dřív, takže mi to tak oznámil, jako že jo, uřežou ti nohu, ale vlastně všechno bude v pohodě, tak jak to bylo doteď a budeš fungovat a normálně žít život, takže mi to takhle vysvětlil, já jsem to jako vzala a tak to je. A vlastně to tak bylo a je to tak pořád. To zní, že vlastně ten recept tady, jak zvládnout takovouhle situaci, je vzít to, co nejnormálněji to vlastně jde. Jo, určitě. Myslím si, že hodně to záleží na těch rodičích, no, že vlastně naši v životě přede mnou jako nebrečeli, nehroutili se, prostě oni tam byli jako ta opora, o kterou jsem se vždycky mohla opřít, vždycky pro mě tam byli a nenechali na sobě absolutně nic znát, i když si nedokážu představit, co muselo být uvnitř, jako co řešili oni, to muselo být fakt jako hrozný. Takže jsem ráda, že to na sobě jako nedali znát, že tady pro mě byli a že jsme to prostě zvládli, překonali a věřím, že tím, jak já žiju, takže jim to jako vracím. No. Ty teďka v současné době to vracíš nejenom rodičům, ale mám pocit, že celý společnosti, celému světu, protože se věnuješ osvětové činnosti, jsi součástí hnutí Fuck Cancer. Co bys nám řekla tady o tom?
Tak přesně, jak jsi řekla, tak my jsme založili spolek Fuck Cancer s bývalými onkologickými pacienty a s nějakými přáteli, kteří se tomu tématu taky věnují a teďka se hodně snažíme šířit právě osvětu o onkologických onemocněních, protože pořád v naší společnosti je to dost tabu. A to my chceme změnit a jako spolek můžeme třeba komunikovat s ministerství a detabuizovat tohle téma. Co by si přála, aby lidi věděli o rakovině? To je zajímavá otázka. Určitě bych chtěla, aby věděli, že se z toho nemusí úplně zhroutit, že ať se to tváří jako velmi závažné onemocnění a určitě to jako tak je, tak už jsou takové způsoby léčby, že spousta lidí přežije úplně i bez následků anebo s nějakými malými následky, jako třeba já, tak nemám nohu, ale co vlastně, že přežila jsem, takže to je to nejdůležitější. A myslím si, že vlastně tvoříme takovou hezkou komunitu, která se navzájem podporuje. Víme, že v tom nejsme sami a myslím si, že je důležité, aby lidi věděli, že v tom nejsou sami. A právě proto my děláme Fuck Cancer, aby jsme dostali vlastně všechny a všechno, co se týče rakoviny, jako k sobě. Teďka vytváříme právě web a chceme na tom webu mít všechny, co se tou rakovinou zabývají, ať už organizace, pacientské spolky, nadace, fyzioterapeuty, třeba i nutriční terapeuty a vlastně všechny, co s tím mají co dočinění, aby to bylo přehledně na jednom místě na webu, aby potom člověk, který onemocní, tak nemusel složitě vyhledávat, tak aby to bylo prostě na jednom místě. No. To je teďka náš takový velký projekt, který děláme a brzy ho spustíme. Takže doufáme, že se nám to podaří a aspoň takhle ze začátku těm pacientům tu cestu ulehčit, no, aby si zadali jednu adresu a tam našli všechno, co budou potřebovat. Perfektní. Je něco, co bys ještě chtěla vzkázat našim posluchačkám a posluchačům? Asi bych chtěla všem vzkázat, ať si život užívají plnými doušky, protože nikdy nevíme, co se může stát a nejlepší je fakt si to užít a nelitovat. No. Prostě žít naplno a neřešit nějaký malichernosti a prostě si fakt užívat, protože život plyne a nikdy nevíme. Hlavně si ten život užívat a ne ho jenom přežívat. Díky moc, já ti děkuju a běží mi hlavou takový jedno heslo, který vždycky říkal můj táta a ty jsi vlastně takovým úplně živoucím důkazem toho hesla v praxi a on vždycky říkal, že kdo chce, hledá způsoby, kdo nechce, hledá výmluvy a mně přijde, že ty jsi přesně ten člověk, co nehledá výmluvy a prostě když něco chce, tak jde za tím a to mi přijde moc hezký, je hezký to vidět. A ještě mi napadla jedna věc, na kterou jsem se tě chtěla zeptat. Mně se na tobě právě moc líbí, že ty ten život opravdu žiješ naplno a nenecháš se svazovat nějakýma konvencema a nějakým plánem, který nám třeba předkládá společnost, že vystuduješ, máš titul, máš atestaci, jdeš do práce, jo, děláš si nějakou svoji kariéru, pak máš děti a tak dále a tak dále. A mně se moc líbí, že ty si opravdu jdeš za svými sny a teďka v tomto roce se ti splnil jeden velký sen, taky pro mě dost inspirativní, že jsi měla velmi dobře rozběhlou kariéru, měla jsi těsně před atestací z logopedie a byla se velmi žádanou zaměstnankyní a vyhledávanou logopedkou a lidi se o tebe prali a ty si ze dne na den téměř všeho nechala a odjela na Island na půl roku a prostě jela si takovým tím stylem, jako prostě uvidíme, co bude a klidně zahodím všechno, co jsem si tady vybudovala proto, abych měla tu svoji svobodu a mohla žít svůj sen. Jaký to pro tebe bylo se takhle rozhodnout a opustit nějakou jistotu a vydat se do něčeho vlastně nejistýho? Paradoxně to pro mě bylo dost lehký. To souviselo trošku s mojí 30letou krizí, kdy jsem si jako uvědomila, že vlastně už mi je 30 a co jsem tady za sebou jako zanechala a za čím jako vlastně jdu. Protože ač to zní divně, tak člověk na to, že si prošel nějakým onemocněním,
vlastně trošku v tom zhonu a zběhu toho všedního dne jako zapomene. Takže prostě já jsem se dostala zase do nějakého jako běhu toho, že přesně jak říkáš, škola, práce, atestace, prostě ideálně vlastní ordinace, prostě být ta skvělá logopedka, což jsem si tak zatím jako šla a najednou jsem si fakt uvědomila, že jako je mi 30 a Bůh ví, jak dlouho tady budu. Ideálně samozřejmě do 100 let, ale nejmíň, ale jako kdyby ne, tak třeba za jednou tolik času mi bude 60 a vlastně nevím, jestli v 60 ještě jako budu moc takhle chodit a jestli mě ta moje noha vlastně v 60 jako unese a tak jestli v 60 jo, tak třeba v 80 už ne a vlastně mi došlo, jak je to hrozně málo času najednou. Tak jsem si řekla jako fakt takový to jako kdy jindy než teď, ještě něco takového zažít a vyzkoušet, no. A tak samozřejmě to nebylo jen tak čistá jasná, že potkala jsem muže, jak to tak bývá. Jak to tak bývá, který mi přesně zkazil všechny tady tyhle moje plány, jasně nalajnovaný. A vlastně mi ukázalo, že ten život jako jde žít i jinak a že ty plány můžeme klidně změnit, no. Takže jsem zariskovala, dala jsem výpověď, odjela na Island a 4 měsíce tam bez nohy lítala jako servírka po place. Proč ne? A byla to naprosto skvělá zkušenost a jsem neskutečně ráda, že jsem to udělala. Teď samozřejmě nevím moc, co bude dál, že ten nalajnovaný život najednou tak nalajnovaný není, ale je to vlastně úplně skvělý. Mám pocit, že teďka fakt žiju ten svůj život, ten svůj sen, který jsem ani nevěděla, že mám, že teď je to tak boží a tak super, že vlastně každý den se budím úplně šťastná a plná očekávání. Nebo ne, to ne. Očekávání nemám. Každý den se teďka budím šťastná a vděčná za to, jaký život mám a je to prostě skvělý. Mně přijde, že vlastně mluvíš o svobodě, že to je to štěstí. Je to velká svoboda. Přijde mi krásný, jak tady vlastně mluvíme o nemoci a člověk by řekl, že nemoc přivede člověku do života nějakou nesvobodu a mám pocit, že u tebe je to úplně naopak, že nemoc je to, co tě podporuje v té svobodě, co ti dává opravdu ten drive do toho, jako ale kdo ví, jak ten život bude dlouhej a já ho chci prožít nejplněji, jak to jde a vím, že je to křehký a tak prostě chci být svobodná, chci do toho jít. Je to tak, jak říkáš. No. Tak to zní, že vlastně ta nemoc může být velkým darem nakonec, že o to živější nakonec paradoxně jsme, že ten život žijem daleko plněji. Já si to taky myslím, no a jako už několikrát jsem řekla, že jsem za to vlastně ráda, no, že se to stalo. Ač to zní fakt vlastně divně, tak tato zkušenost byla fakt oči otevírající a fakt ti to změní prostě život, no. Ale k tomu lepšímu. Tě to osvobodí, no. Já ti moc děkuju, že jsi přijala pozvání a přeju ti, ať žiješ dál svůj krásný, svobodný, inspirativní život obklopená lidmi, kteří tě mají rádi a ať se máš prostě krásně. Moc krát děkuju za pozvání, že jsem mohla být hostem tvého podcastu a moc děkuju. Děkuju. Mějte se krásně, milé posluchačky a milí posluchači a já se na vás těším zase u další epizody. Naschledanou. Naschledanou. Více o mně a o tom, co dělám, najdete na mém webu www.strom-života.net.